nějaký video, aniž bych tam byla v tom nějaká rozmazaná, protože tamhle kamera, co mám, moc jako za špatných světelných podmínek netočí dobře. A já jsem se rozhodla udělat winterlicious tag, čili jakoby zimní tag, tak jdeme na to. Je to pár otázek, který bych chtěla zodpovědět. Já mám ráda zimu, když je sníh, když jako není sníh a je zima, tak mi to přijde takový zbytečný. Jako proč je zima, když není sníh. A já jsem ráda, že dneska koukám na volno, nasněžil a už to se roztálo, takže jako moc to zimně nevypadá. A já zatím ještě vůbec nemám zimní náladu, já jsem jako vánoční náladu, já jsem zvědavá, kdy to na mě přijde. Protože vždycky tak jako už začátkem prosince se těším na Vánoce a mám nakoupený dárky nebo nakupuju dárky a teďka ještě vůbec jako pár dárků mám a ještě nějak vůbec nepřepadla ta vánoční nálada. Já jsem zvědavá, jestli to na mě vůbec přijde a kdy. A jako ani výstupu jsem ještě neudělala, stromeček ještě nemám, cukroví jsem nepekla, chci pít, ale jako nevím, kdy se k tomu dostanu, asi budu muset dneska nebo zítra nebo o víkendu aspoň jako něco napít, abych aspoň něco měla. Takže teďka k tomu tagu. Tvůj oblíbený lak. Tak já mám jako v zimě nejradši taky ty vánoční barvy. Tak mám třeba tenhle od Elf. Jmenuje se Burgundy. Je to taková červená se zlatýma třpitkama nebo s takým zlatým žíháním. Pak tenhle od Sephory. A to je číslo. Nevím, L12 asi, taková tmavě červená. A pak tenhle, co už jsem ukazovala od Coastal Sands, to je taková ta meteoritová barva, přesně taky jmenuje meteorit. A je taková hnědá, taky s takovýma zlatýma třpitkama nebo zlatým žíháním. Oblíbený produkt Narty. Tak oblíbený produkt Narty jako v zimě, já třeba v létě skoro vůbec nenosím rtěnky, ale v zimě nebo na podzim je nosím skoro pořád. A jak už jsem ukazovala, tak to jsou tyhle dvě, ta Maybelline, Hollywood Red a Rimmel a to se jmenuje One of a Kind. Takže takový ty tmavý zimní, podzimní rtěnky mám ráda a samozřejmě mám ráda taky balzámy na rty, protože člověk má vysušený rty. Mám ráda Palmer's, Cocoa Butter, mám od nich vlastně takový ten, jsem taky minule ukazovala, taky ten les na rty, pak mám ještě takovou jako tyčinku. A pak tady tu tyčinku od Palmer's a je napsaný, že se s tím dá ošetřit všechno, jako suchá kůže, rty. No prostě je taková jako více účelová tyčinka, taková tlustá. Já si teda patla jenom na rty, jako nepatla jsem si ještě na lokte nebo na ruce nebo někam jinam. Ale má 14 gramů, takže vydrží fakt dlouho. Oblíbené zimní oblečení. Tak oblíbené zimní oblečení určitě svetry, já mám strašně moc svetrů. A pořád bych si chtěla kupovat nový a nový svetry. Určitě všechny neunosím, ale tak svetry jsou nejdůležitější na zimu, aby vás udrželi v teple. A čepice, já jsem docela čepicovitý, takže já nosím v zimě čepice, když někdo jako je nosit nechci, že mu to rozcuchá účes, ale já mám čepice ráda, protože myslím, že nejvíc tepla uniká hlavou a když máte čepici, tak vás to udrží v teple, i když třeba nemáte nějaký super teplý kabát, takže určitě čepice a šály, nebo šály nemůže existovat, nebo takovýhle, tyhle ty, já nevím, jak se to jmenuje, taky ty kolem krku, jo, to byl ten oblíbený doplněk. Oblíbená svíčka. Já jako nemám oblíbenou značku svíčky, ale vždycky vyhledávám takový ty vůně, jako vanilkovou, čokoládovou, s kořicou, takový ty zimní vůně. Teďka mám nějakou od Breeze, mám ještě asi dvě od IKEA. A jako je mi to celkem jedno, jako že bych nějakou oblíbenou značku, to ne. Oblíbený vánoční film. Tak já se každou zimu nebo každý Vánoce těším na vánoční prázdniny. To je film s Chevy Chasem v hlavní roli, jestli jste to, určitě jste to viděli, je to vlastně o rodince, co slaví Vánoce, přijede k ním jako celá velká rodina, babička, dědeček, strejdové, tetičky a prostě
dějou se jim tam takový vtipný situace, já už jsem to viděla asi milionkrát a pokaždý mi to přijde hrozně vtipný a pokaždý se tomu směju a vždycky z bráchu na to koukáme a známe ten film snad naspaměť, ale prostě pokaždý musím vidět vánoční prázdniny. Oblíbená písnička. Já si myslím, že nemám žádnou vánoční oblíbenou písničku. Jako koledy si pouštím, pouštím si i zahraniční koledy. Měli jsme doma nějakou desku, kde jsme měli třeba jako severský koledy a tak, třeba bylo docela hezký. Ale jako žádnou oblíbenou vánoční písničku nemám. Nebo aspoň nevím o žádný. Vánoční výzdoba. Jak už jsem řekla, tak já jsem ještě jako ty vánoční náladě tolik nepropadla, takže já doma nemám kromě svíčky vůbec nic. Vůbec žádnou výzdobu. Vždycky dáváme na dveře věnec. Pak jako okna nezdobíme, jako třeba jak mají lidi takový ty žárovičky a světýlka v oknech, to mi přijde docela blbý, jak to furt bliká, mě by to asi rozčilovalo. Ale vyzdobím si třeba světýlkama jako kousek bytu, nebo mám takový malinký stromeček, tak ten vždycky dám na stůl v kuchyni. Ale jako zatím jsem žádnou výzdobu neudělala, takže zatím žádná oblíbená vánoční výzdoba. A jako asi nejoblíbenější vánoční výzdoba je samozřejmě stromeček. Ten mě vždycky baví zdobit a nic jiného jako než stromeček nebo nic lepšího vánočního si myslím, že není. První dárek v dopisu pro Ježíška. Já mám dva to. Přeju si hodinky, hezký zlatý hodinky, digitální. A přeju si sluchátka. Protože mě vždycky sluchátka vydrží hrozně krátce a nevím, co s nima dělám. Ale pokaždý prostě, jestli to je kvalitou toho kabelu, pokaždý mě přestane hrát třeba jednu tu sluchátku nebo druhý. A teďka si přeju taky ty sluchátka přes hlavu. Bílý Sony a to je asi jako top na mém listu. Nepřeju si nic jako extra speciálního, takže sluchátka a hodinky. A plány na Vánoce. Tak já vždycky jako každý Vánoce, protože rodiče jsou rozvedení, tak já mám vždycky takový jako vánoční turné. Začíná to tak, že jedu k tátovi, kde jsem s tátou a s bráchou, tam jsem většinou jako den před Vánocema plus minus po Vánocích, jako na štědrý den, štědrý večer. A potom další den to slavím s přítelem, který jako je zase na Vánoce se svýma rodičema, takže 25. to slavíme spolu. A potom 26. jedeme k mojí mámě a k jejímu příteli a tam to slavíme po třetí. A pak ještě jakoby jedeme přítelovým rodičům, takže to jako slavíme třeba i 4 dny, 5 dní, ještě jdeme k babičce. A prostě každý rok mám takovýhle turné vánoční, což je jako myslím si docela fajn, mě se to líbí, protože slavím Vánoce třeba i 5 dní v kuse. A to jsou všechny otázky vánočního Winterlicious tagu. Pokud ho chcete ten tag udělat a uděláte ho, tak mi můžete dolů dát video odpověď, já se na to ráda podívám, mě se takovýhle tagy líbí. A určitě si užijte Vánoce. No, mějte se hezky a užívejte si sluníčka, pokud je u vás taky sluníčko. A užívejte si sněhu, pokud máte sníh. Já se na něj fakt těším, protože prostě sníh k Vánocům patří. A hlavně já mám teďka štěňátku a on to úplně miluje, jak napadl ten sníh asi, já nevím, před 14 dnama, před měsícem, tak on na tom strašně řádil, tak se zase těším, až půjdeme venku na procházku a on bude řádit ve sněhu. Tak se mějte hezky a ahoj!